Krásu vážné hudby si mohli vychutnat poslední majový pátek všichni ti, kteří se zúčastnili již druhého charitativního večera, který byl pořádán za účelem záchrany místních varhan. Ty se nacházejí v kostele svatého Augustina, který je součástí Valtické nemocnice. Stejně jako při prvním koncertě se také nyní o hudební stránku události postaral místní rodák, houslista Jiří Partika. Nacházíme se v augustinském klášteře ve Valticích a jsem rád, že můžu vlastně hrát v místech, které jsou součástí nemocnice, kde jsem se narodil. A vlastně probíhá již druhý charitativní koncert pro varhany, kdy i tou, dá se říct, i menší částkou můžeme přispět na to, aby ty varhany skutečně byly rekonstruovány a hrály všem obyvatelům Valtic a i možná jiným obyvatelům této země. Tohleto uskupení Špergroove Quintet už tady hrál, jak jsem zmiňoval, ten první charitativní koncert. Skládá se z absolventů břeclavské LŠU, kdy moji kolegové jsou všichni členové Státní filharmonie Brno. A jsem rád, že po letech si takto krásně zahrajem a jako solistka s náma vystoupí Aneta Petrasová, která shodou okolností bude zpívat ještě jednou ve Valticích a to na Requiem Mozartově 5. října. Špergroove Quintet se skládá z absolventů Břeclavské lidové školy umění a pod vedením Jiřího Partiky si spolu ve zdejším kostele zahráli již podruhé. Tentokrát nabídli repertoár složený zejména z duchovní hudby. Zazní takový průřez duchovní hudbou, ale také skladatel, dá se říct soudobí, Alfred Schnittke. Začneme tedy Vivaldim. Jelikož už je teplo, tak zahrajeme Jaro Vivaldiho, zahrajeme jeho Gému symfonii Vivaldiho, zahrajeme také Pergolesiho jeho tvorbu, to bude árie, je tam Schubertová Ave Maria, jsou tam biblické písně, kdy vlastně se dotkneme i takové té duchovní tematiky, jelikož Dvořák byl duchovně velice hodně založený, takže Těch krásných skladeb budeme hrát povíc a strašně se na to těším. Čím vás vážná hudba oslovila? Ptám se vlastně na to, jestli jste se narodil zvláštní pro vážnou hudbu v krvi, nebo jste se k ní nějak časem dopracoval? No, moje maminka hrávala kdysi na housle, pak to z nějakého důvodu vzdala, ale v podstatě poté to si myslím, že mrzelo. Ono je tak u těch dětí, já sám mám dceru, která hraje na flétnu a její 10 a v podstatě musím teďkom trošku jakoby i někdy nutit, aby to vůbec vytáhla z toho futrálu, ale já si myslím, že to dělala i moje máma potom, aby vlastně jsem neskončil stejně jako ona a to stejný vlastně se snažím teď s tou, takže historie se opakuje, snažím se to stejný dělat s tou svou dcerou.
jsme zvyklí vlastně jakoby hrát v různých prostorách, třeba především jsem hrál v Krakově, v krásný hale pro 2000 lidí s Dianou Damrau, kdy to bylo prostě skutečně úžasné, ale toto je zase komořinka něco jiného, takže se těším. No. Půvab vážné hudby a především barokních děl v prostředí kostela vynikl a dal vyznít krásné akustice místních prostor. Posluchači si tak vychutnali hudbu v jejím přirozeném prostředí a navíc tak pomohly dobré věci.